Ahoj, chcete se dozvědět víc o programu Pirátů? Podívejte se na další díl našeho pravidelného předvolebního seriálu. Odstraníme bariéry ve vzdělávání. Zavádění školného nepovažujeme za účelné. Chceme vzdělání bez zadlužení pro všechny. Zvýšíme výdaje na vzdělávání nad 5% HDP, tedy nad průměr Evropské unie. Prosadíme zvýšení reálných platů učitelů díky vyšším výnosům ze superrovné daně a prostředkům, které dříve končily v daňových rájích. Namísto kupování a nošení učebnic podpoříme více svobodného softwaru. Software s otevřeným kódem a zdarma si student vyzkouší ve škole a může ho použít i doma. Peníze musí skončit ve školách, ne u výrobců předraženého softwaru. Stát musí podporovat vědu, výzkum a šíření informací. Všechny publikace placené z grantů a jiných veřejných prostředků budou dostupné každému online. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.pirati.cz a pusťte nás na ně.